Přichází na vaše obrazovky v tomto tedy správném okamžiku Česká tajenka. Zábavná soutěžní hra televize Barrandov. Soutěžní klání je před námi, teď se ještě seznámit, zjistit, kolik je jackpot a můžeme se do toho rovnou pustit. Začnu s vaším dovolením jackpotem. Protože se minule dařilo panu Pavlovi, protože odcházel s velkým úsměvem na rtech, tak se nám jackpot vrací na tu základní hodnotu, tedy na 20 000 korun. Pavle, vy jste minule zvítězil, získal jste jackpot a v této obálce máte 24 750 korun. Když jste odcházel minule, tak jsem říkal, oslavte to. Pavle, oslavil jste to? Dobrý den. Dobrý den. Oslavil. Oslavil. A byla to pořádná oslava? Byla to pořádná oslava. A to se mi líbí. Člověk se musí radovat a pak se to musí ještě následně užít. Užít. Povídejte, odkud jste, co děláte? Jak jsem říkal, jsem z Poličky, operátor výroby, mám dvě děti, přítelkyni, hodnoutkyni. To se dneska málo kdy vidí. Z těch koníčků už jen tak pasivně televize, automobilové závody. Na které se díváte nejčastěji? Je to NASCAR nebo Formule, anebo třeba Dakar? Formule 1. Komu fandíte? Hamiltonovi? To ne, zrovna. Tomu zrovna ne. Kimi Raikkonen nebo Vettel. Pavle, vítejte v České tajence. Doufejme, že taky projedete dnes tou cílovou páskou jako první. Ale to se musíte snažit, musíte zajet dobrá kola. Dobré časy musí být, ale to už asi nebudeme rozebírat. Vítám vaši dnešní soupeřku paní Markétu. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. A vy máte premiéru v České tajence. Ano. Odkud jste přijela? Z Českých Budějovic. Až z Českých Budějovic. Uh-huh. Co děláte, co vaše rodina a koníčky? Tak už jsem důchodce. Uh-huh. No a koníčky, luštění křížovek a spaní televize. Je to nemám jich moc. Počkejte, ale to nikdo neřekl, že má jako koníčka spaní. To je podle mě ten nejlepší koníček na světě. Doufám, že spíte třeba někdy 20 hodin denně. Dá se říct. Dobře, prosím vás, při tajence nespěte, nemůžete spát, musíte se věnovat písmenkům, ať se vám daří tady u nás. Jenom pravidla připomenu, 100 bodů za písmeno, 800 za samohlásky a 2000 bodů je za uhodnutí tajenky. Mm-hmm. Můžeme se do toho pustit? Můžem. Dobře, reprezentantka Českých Budějovic Markéta se těší, dokonce i Pavel, který je zde z Poličky a po třetí a naposledy v tomto cyklu jeho soutěžení v České tajence. Dnešní první téma zní předkové chiméry. Markéto, poslouchejte. Tahle stvůra z řecké mytologie, která připomíná tříhlavou saň, měla zajímavé rodiče. Otec byl obr Tyfón. Hádejte. M. Markéta. N. Norbert. Ne, bohužel. Pavel. To je jako Tamara. Šance pro vás. S jako sobota, V jako Vojta, K jako Karel, A jako Adam. Výborně. Y, O jako Ota, E jako Eva, Č jako Čeněk, L jako Ludvík, H jako Helena. Chtěla bych hádat. A chce hádat Markéta. Pavle, necháte soupeřku, anebo budete hádat vy sám? Ať hádá. Ať hádá soupeřka. Markéto, máte šanci získat body. Předkové chiméry. Tahle stvůra z řecké mytologie, která připomínala tříhlavou saň, měla zajímavé rodiče. Otec byl obr Tyfón. Čtěte tajenku. Měl 100 dračích hlav a hlas člověka, psa a býka. Výborně, lépe bych to neřekla, body jsou vaše. Se můžete trošku usmát. Bodu máte 2700, správně, pokračujeme. Předkové chiméry. Matkou chiméry byla Echinda, která se živila výhradně lidským syrovým masem. Jak tahle Echinda vypadala? Pavle, je to na vás, abyste to zjistil. A jako Adam, O jako Ota, Y jako Y, E jako Eva, K jako Karel, T jako Tomáš, V jako Vojta, S jako Sobota,
R jako Rudolf, N jako Norbert, I jako Ivana, Ž jako žena. U jako Uršula. Chtěla bych hádat. P jako... Hádání sem, hádání tam. Pavel, co vy na to? Nechám, ať hádá. Necháte soupeřku opět? Nechám. Dobře tedy, předkové chiméry. Matkou chiméry byla echidna, která se živila výhradně lidským syrovým masem. Jak vypadala tahle echidna? Čtěte. Z poloviny byla půvabná žena, z poloviny skvrnitý had. A vám se daří to hádání. Markéto, získáváte další body, zároveň i body za uhádnutá písmena. No a my jsme se dostali k závěru tématu předkové chiméry. Pavel získal v této první hrací části 6100 bodů a dvakrát vám přenechal hádání. Myslím si, že jste to věděl, nebo jste si nebyli jistý? Nebyl jsem si jistý. Já vás tak neznám. Dvakrát, že jste si nebyli jistý, to zde dlouho nebylo. Markéto, vy jste na tom ale participovala, vy jste získala 5900 bodů ve své premiéře s takovým šampionem. Velmi dobrý výkon. Jedeme dál, sledujete Českou tajenku, tohle je první soutěžní kolo a stále ještě nevíme, kdo postoupí dál. Zatím je to téměř vyrovnané, tak se na to pojďme podívat. Teď teprve bude to zásadní určování finalisty. Další hrací část před námi, také zároveň další téma. Souboj je to vyrovnaný. Dle mého papírově favoritem je určen Pavel. Markéta je zde teď jako překvapení. Markéta se moc neusmívá, ta šetří s tím úsměvem, tak uvidíme, kam se právě ty dostaneme. Pavle, prosím, připravte se, protože další tajnku budete hádat vy, ale musíme znát to zadání tématické. Nevážně o smrti. Prosím, pozor. Jan Werich jednou řekl, všechny nás nakonec odvezou. Jak tenhle citát pokračuje? Prosím. T jako Tomáš, S jako Simona, N jako Norbert, A jako Adam. Může Markéta? E Eva. Jste teď nahole v této části, začínáte. Včko jako Vanda. D jako David. Pavel může. O jako Ota. E jako Eva. I jako Ivana. N jako, M jako Marie. R jako Rudolf. L jako Ludvík. J jako Jana. Y. Hádám. Eš. Chce hádat se Markéta. Pavle, co vy na to? Byste měl hádat. Budu hádat. Je to vaše tajenka, dobře. Dle mého správné rozhodnutí a vy si musíte být jistý tím, co hádáte. Nevážně o smrti. Jan Werich jednou řekl, všechny nás nakonec odvezou. Jak tenhle citát pokračuje, se ptám Pavla, který nám to doufám správně přečte v tajence. Můžete? Jinými slovy, všichni jsme smrtelní, i ti nesmrtelní. Moudrý citát a správně přečtený, ano. Body jsou vaše, získáváte je, pokračuje Markéta svou tajenkou, nevážně o smrti. A ještě Jiří Sovák, opět nevážně o smrti. Prosím. T Tomáš, K Karel, V Václav, A Alena, E Eva, O Ota, Eš Šimon, Písmeno, prosím. B Božena. Jako? Ano. U Uršula, C Cyril, R Roman, M Marie. Co dál? S Simona. M ne. J jako? Jan. Ano.
I Ivana, N Norbert, Ž Žaneta. Chce hádat Pavel. Markéto, přečtěte si to a řekněte mi do skončení zvukového limitu, jestli hádáte. Hádám. Děkuju za rychlou odpověď. Nevážně o smrti. Co pak řekl nevážně o smrti Jiří Sovák? Čtěte. Já se jí vůbec nebojím, akorát mě štve, že je to na furt. Dobře. Je to tak. Boris, jste získala, předvedla jste, že umíte hádat a umíte číst tajenku. Tedy, dostali jsme se k závěru a já zde mám výsledek. Překvapivý výsledek. Ve druhé hrací části zvítězila Markéta o 400 bodů. 6400, Pavel 6000. A celkové výsledky? Ano, vidíte dobře. Papírový favorit, dvojnásobný vítěz české tajenky Pavel získal 12100 bodů a Markéta Pavla porazila. Jste ve finále. Je to sice o dvě písmena, ale na to se nikdo ptát nebude. Vy jste porazila tady tohoto šampiona. Máte finále, já vám gratuluju. Děkuji. Velmi dobrá práce. Tak České Budějovice teď zvítězily, tak uvidíme, jak se teď Markétě bude dařit v mezihře. Pojďme se podívat na ceny. Kuchyňská útěrka Matějovský, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a třetí cenou, kterou vám nabídnu, jsou knihy Géniové ve stínu a Předčasná úmrtí. Tak tedy, Markéto, co tam dáte? Dvojku. Číslo dvě. Máte knihy, gratuluju. Co Pavel? Čtyři. Čtyři, zase vaše čtyřka. A ona funguje. Máte roční předplatné. Kde byly další ceny? Jednička nic, trojka nic a pětka kuchyňská útěrka. Markéto, my se společně uvidíme ve finále. Jsem na vás zvědav, jak se vám bude dařit v té závěrečné části, kdy se bude bojovat přímo o titul vítěz české tajenky. No a Pavle, s vámi se musím překvapivě předčasně rozloučit. I když vy se loučíte a vy se usmíváte, protože vy jste vyhrál, co jste mohl doposavat. Tak já vám dám nejdřív to, co nemáte. Čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Cena útěchy. To ještě nemáte, tak si to vychutnejte. A pak je tady to zásadní. Je zde obálka. Prosím, já vám ji rád předávám. V této obálce máte 24 750 korun. Jak se vám hrálo ve třech českých tajenkách? Dobře, a za půl roku to určitě zkusím znovu. A my budeme rádi, protože takové pozitivní hráče, kvalitní hráče tady vždy rádi uvítáme. Výborná hra, pozdravujte doma. Pavle, nashledanou. Nashledanou. Pavel se rozloučil, Markéta je ve finále, no a nás čeká druhé soutěžní kolo. No musíme Markétě najít druhého finalistu. Sledujete českou tajenku? Sledujete českou tajenku, před námi je druhá soutěžní část, druhé kolo. Jestliže se orientujete, tak víte, že právě teď přichází druhá dvojice, která teď proti sobě bude stát, tedy dvě soutěžící, abych byl úplně přesný. No a bohužel jedna z těchto dam musí skončit a jedna postoupí do finále. O kolik budeme hrát úplně na konci v jackpotu? O rovných 20 tisíc, to je ta základní částka. A teď mi dovolte, abych přivítal dvě dámy. Jednu dámu v modré barvě, druhou v barvě červené. Jsou to soupeřky, které budou teď proti sobě stát. Po mé pravici paní Ludmila, dobrý den. Vy jste se mi vrátila do české tajenky. Ano, a po mé levici paní Kamila, která má dnes premiéru. Dobrý den. Tak začneme u paní Ludmily, my vám to ukážeme, to představování a pak se předvedete v celé své kráse, ano? Dobře. Těším se. Paní Ludmilo, jak je to dlouho, co jste byla naposledy? Tak něco přes půl roku. To je tak ideální ten čas, ten správný interval. Jak se vám dařilo posledně? No tak vypadla jsem v prvním kole. Sbírala jste zkušenosti, tak jak to říkám vždycky pravidelně. Dá se to tak říct. Odkud jste, co vás baví, co rodina? Já jsem ze Zašové, co mě baví. No, kde je Zašová, pardon? To je mezi Valašským Meziříčím a Rožnovem pod Radhoštěm. To je krásná část naší země. No, co mě baví, tak turistika mě baví, potom práce kolem zahrádky, no a ráda chodím do divadla, ráda si přečtu jako dobrou knížku. Rodina? No, a rodina, tak manžel, dvě děti. No a jinak ráda chodím třeba si na hříby, jo, tak jako normálně. A na bedly nechodíte? Ne. Jenom na hříby?
To máme stejně, když už jdu. Občas se beru nějakou tu babku, ale hlavně hřiby. Protože divadlo v mém životě hraje zásadní roli, tak se vás na to divadlo musím zeptat. Vybíráte si kusy, na které chodíte, nebo vybíráte si divadelní soubor? Máte ráda komedie, kusy, tragédie, kusy, balety, kusy, opery? Kusy si vybírám. A chcete komedie? No tak, člověk se rád zasměje. Je to tak. A máte nějaký oblíbený kus oblíbeného divadelního autora? No tak dobré kusy má třeba Shakespeare. Ano, s tím souhlasím. A tam je všechno. Tam je i legrace, tam si člověk občas i popláče. Máte dobrý divadelní vkus, paní Ludmilo, vítejte. A teď Kamila a ta představovačka. Pojďme na to. Tak, já jsem z malé vesničky Staňkovice. Vždycky se ptám, kde jsou Staňkovice? Je to u Žatce. Aha, Žatec, chmelařský kraj. Město Chmele, ano. Ale prý letos toho Chmele moc nebude asi. Pak to uvidím, až bude dočasná. No a tam něco je? No dočasná ta bude vždycky, toho se nebojím, ale... No, právě, že bude. Aby bylo dost té úrody. Dobře tedy? No, mám 3 děti. Teď momentálně jsem na mateřský dovolený s tou nejmladší. No a jinak koníčky. Ráda si vyjdu někam na výlet. Teďko hodně s kočárkem. Uh-huh. Počkejte, no. Musíte říct, jezdím drndat s kočárkem na výlet. Ano. Ano? Ano. No, ráda si taky přečtu nějakou dobrou knížku. Teďko sice nemám moc času, ale když ten čas je, tak si ráda něco přečtu. Co dalšího byste nám o sobě prozradila? Neřekla jste něco manželovi? O tom, co jste dělala předtím, než jste byla na mateřské dovolené? Já jsem tady zvídavý, nezlobte se na mě, já to musím vidět. Pracovala jsem jako administrativní pracovník, takže taková běžná kancelářská práce. Ano. No, manžel, je manžel hodný? Je hodný, poslouchá. Ano, poslouchá. Je tady s vámi? Není. Vlastně on doma hlídá. On doma hlídá, ano. Jasně, tak teď už to všechno víme. Kamilo, vítám vás v České tajence. Jen pro vás připomenu, jak se vlastně hraje tady u nás. Ano. Kolik máme bodů za písmeno? 100. A ještě jedno upozornění, hlídejte si hranici 800 bodů, to znamená, to je hranice pro ten okamžik, kdy můžete používat samohlásky. A pakliže jste, milé dámy, tázány na hádání, prosím, odpovězte mi do... skončení zvukového limitu. Paní Ludmilo, všechno v pořádku? Ano. Kamčo, co vy na to? Ano. Dobře, jdeme na to. Další dnešní téma zní chřest a vášeň. Na hostinách ve Versailles se často podával chřest, hlavně jeho hlavičky upravené jako point d'amour, neboli špičky lásky. Zní to moc pěkně. Paní Ludmila hádá, jdeme na to. S Stanislav. Ne. Bohužel S tady není. Překvapivě. Kamila. K jako Kamila. L jako Lída. M jako Marie. N jako Naďa. P jako Pavel. A jako Alena. E jako Erika. I jako Ivana. O jako Olga. Paní Ludmilo, můžete? Souhlásky. R jako Roman. Dobře. V jako Vanda. H jako hlavičky. Č jako Čeněk. Můžu hádat? Chce hádat Kamila. Co vy na to? Odpověď? Ano. Budete hádat, dobře, stihla jste to. Chřest a vášeň. Na hostinách ve Versailles se často podával chřest, hlavně jeho hlavičky, upravené jako point d'amour, neboli špičky lásky. Prosím, můžete. Právě hlavičky mají... Ne. Nemůžu vám to uznat, je mi to líto. Kamila chtěla hádat, teď je váš prostor. Čtěte. Právě hlavičky mají nejvýraznější i nejlepší chuť. A vy jste to dala? A dobře, gratuluju, je to tam. Chřest a vášeň. Další téma. Pro svou podobnost falickému symbolu byl chřest zakázán v ústavech pro mladé dívky. Prosím. A jako Alena. Velmi dobře. E jako Erika. I jako Ivana, O jako Olga, M jako Matěj, K jako Kamila, L jako Lenka,
N jako Naďa. V jako Václav. Y jako Y. J jako Jana. Paní Ludmila může? Písmeno. D jako Dana. Ano. Co dál? S jako Stanislav. Ano, teď tady je. Písmeno. Pojďte. To už tam bylo. Víte nebo nevíte? P jako Petr. Ne, Kamila. C jako Cyril. R jako Radka. T jako Tomáš. Ž jako Žaneta. Je U jako Uršula. To je správně. Můžu hádat? Chce hádat paní Ludmila. Kamilo, co vy na to? Budu hádat. Budete hádat. Dobře. Křest a vášeň. Pro svou podobnost falickému symbolu byl křest zakázán v ústavech pro mladé dívky. Čtěte. Církev tvrdila, že vyvolává nečisté touhy a dráždí smysly. Naprosto perfektní práce, tajnku získáváte a je vaše. První hrací část je za námi, tedy první hrací část, která byla určena pro tuto soutěžní dvojici, pro paní Ludmilu a Kamilu. Paní Ludmila tam měla smůlu v rámci toho svého prvního hádání, zatím 600 bodů, zatímco Kamila je tady poprvé, má premiéru a září 11 700 bodů. Dobře, další 4 minuty před námi, pojďme hrát. Jdeme soutěžit, další téma je připraveno, doufejme, že vy také a doufám, že jsou připraveny především dámy ve studiu, aby se pustili do dalších tajenek. Další téma, hrad Loket. Kamilo, pozor, jeden z nejkrásnějších českých hradů má i předlouhé dějiny. Ve svých mohutných zdech také skrýval královského vězně, kterého sem dal zavřít Jan Lucemburský. K jako Kamila, L jako Lenka, M jako Matěj, N jako Naďa, P jako Pavel, A jako Alena. Ano. R jako Radek. E jako Emil. O jako okno. Y jako Y. Ano. B jako Barbora. I jako Ivana. J jako Jana. S jako Soňa. Můžu hádat? Chce hádat paní Ludmila. Kamilo, co vy na to? Víte? Ne. Nevíte, nebudete hádat. Hrad Loket. Jeden z nejkrásnějších českých hradů má i předlouhé dějiny. Ve svých mohutných zdech také skrýval královského vězně, kterého sem dal zavřít Jan Lucemburský. Čtěte. Byl jim jeho syn, pozdější král a císař Karel IV. Naprosto přesně. Získáváte body, moc vám je přeju. Hrad Loket, poslední téma pro tuto hrací část, poslední zadání. Tento hrad byl pro svou strategickou polohu na řece Ohři trnem v oku husitům, kteří ho obléhali hned dvakrát. Můžete. A Alena. Ano. E Eva. I Ivana. O Olina. Na jako Nataša. Ano. Jo jako jedné. Bohužel. Kamila. K jako Kamila. L jako Lenka. M jako Matěj. Může Ludmila? Můžete. P jako Pavel. C jako Cibule. To Kamila. To. S jako Soňa.
D jako David. Ano. Y jako Y. T jako Tomáš. V jako... Chtěla bych hádat. A chce hádat paní Ludmila, poslední hádání. Vaší soutěžní části, co vy na to? Hádáte nebo nehádáte? Nebudu hádat. Nebudete hádat. Paní Ludmilo, tudíž je to vaše hádání. Tak jak si přejete? Hrad Loket. Tento hrad byl pro svou strategickou polohu na řece Ohři trnem v oku husitům, kteří ho obléhali dvakrát. Můžete? Na pevné hradby. Hradu se nikdy nedostali. Na pevné hradby hradu na skále se nikdy nedostali. Už jsem se lekl, že vám to neuznám. Trošku jste mi to tady zdramatizovala, ale já říkám nakonec ano, uznávám to, body jsou vaše. Hrad Loket. Tajenka je za námi, toto téma jsme také vyčerpali, no a teď už budeme jenom počítat body a hodnotit. Ve druhé části paní Ludmila získala 7700 bodů a přehrála svou soupeřku, paní Kamilu, která získala 4600 bodů. Ovšem, jaké jsou celkové výsledky? Ludmila 8300, Kamila dnes v premiéře 16300. Asi to znamená, že jste ve finále. Hurá. Hurá, sláva. Gratuluju. Tak to má taky být. Gratuluju. Děkujeme, tak to má být krásné gesto. Teď už ale mezihra, příprava na závěrečnou hru. O jackpot 5 polí, dvakrát nic, ale také 3 ceny. Mám zde kuchyňskou utěrku značky Matějovský, roční předplatné časopisu Exkluziv a knihy Géniové ve stínu a Předčasná úmrtí. Kamilo, protože jste zvítězila, tak to zkuste jako první. Tak jedna. No, tak jo. Tak jedna. A jsou to knihy. Prosím. Děkuju. Paní Ludmilo. 4. 4. Ale ne. Tak já zkusím 5 sám za sebe. Bych získal roční předplatné, kdybych soutěžil, kdybych si to zasloužil. 3 nic? Ne. Kuchyňská utěrka a 2 nic. Pro paní Ludmilu zde mám cenu útěchy. Předplatné na 3 měsíce. Docházet vám bude časopis 7, prosím, to je pro vás. Děkuju. No a zase za půl roku přijďte, pojďte vyzkoušet štěstí. Mějte se dobře. Naschledanou. Naschledanou. Česká tajenka nekončí, naopak teď gradujeme, protože jdeme do finále. Startuje finále, tedy ta část, která určí vítězku české tajenky, která určí tu dámu, která na konci bude měnit body za peníze a úplně v posledních minutách české tajenky bude hrát o jackpot. Když jsem u jackpotu, připomínám hodnotu, je to ta základní, tedy rovných 20 000 korun. Markéto, Kamilo, dámy, můžu spustit finále? Můžete. Je to na vás, dobře, takže kdybych měl píšťalku, tak bych asi písknul, kdybych měl praporek, tak bych mávnul, tedy mám na mysli šachovnicový praporek, já to známím normálně, začínáme, zde je téma. A to zní Ženatý se závazky. Znáte tento seriál, milé dámy, Markéto? Nějaký díl jsem viděla. Dobře, co vy, Kamilo? Taky jsem nějaký díl viděla. Tak snad vám to pomůže, snad vám to bude ku prospěchu. Tedy Ženatý se závazky a zadání. El Bunda po mnoha letech s manželkou a dětmi na krku se už ničeho nebojí. Markéto. K Karel. L Lída. A Kamila. M Matěj. Uh-huh. N Naďa. P Pavel. R Radek. A Adéla, E Erika, I jako Ivana. Markéto. V Václav. Písmeno. Dlouhá pauza. Š. Jako... Šimon. Ne, Kamila. Y. Ano. Písmeno? T jako Tamara. Ano. Ž jako Žaneta. Uh-huh. D jako Daná. J jako Jana.
H jako Hana. U jako ucho. S jako Soňa. Uh-huh. Hádat. Chce hádat Markéta, Kamilo. Vy se musíte rozhodnout, jestli hádáte ano nebo ne. Nebudu hádat. Nebudete hádat? Překvapivě. Čekal bych, že řeknete ano. Dobře tedy, ženatý se závazky, El Bunda po mnoha letech s manželkou a dětmi na krku se už vůbec ničeho nebojí. Markéta možná teď získá body zadarmo, ale body, které měly být původně vaše. Čtěte. Žádný výhrušky na mě neuspějou, jsem ženatý. Neuspějou, o, naprosto jednoduché, ale vy jste body získala. Je to správně. Ženatý se závazky po druhé, úspěšný americký seriál. El Bunda se svého souseda Jeffersona ptá, jak jsi přišel na to, že já mám ze svý ženy strach? Co na to Jefferson? Prosím. A jako Alena, E jako Erika, I jako Ivana, O jako okno, K jako Kamila. Ne, Markéta. P Pavel, R Roman, T Tomáš, Ž Žirafa, M Marie, Z Zina. Ne, Kamila to má zpět. Š jako Šárka. Dobře. S jako Simona. Hádat. Chce hádat Markéta. Kamilo, opět se vás ptám, jestli hádáte vy. Budu hádat. Budete. Ženatý se závazky. El Bunda se svého souseda Jeffersona ptá, jak jsi přišel na to, že já mám ze svý ženy strach. Co na to jeho soused? Protože si o tom šeptáme u tebe v garáži. Je to dobře. Jste se mi tak podívala. Ano, body jste získala. Tím pádem končí toto téma, které se týká slavného seriálu. Jehož mnoho dílů jsem viděl já a vy také. Myslím si, že se často vysílal, ještě vysílat bude. Kamila získala 7400 bodů, Markéta 3500. Jsou to body finálové. Ještě 4 minuty, no a pak už budeme znát vítězku. Tak pojďme se do toho rovnou pustit, ať nečekáme, ať nezdržujeme. Pokračujeme, jedeme, hrajeme. Tohle je Česká tajenka. Dalším tématem se opět vrátíme do školních lavic. Další opět velmi výživné a vtipné téma, školáci o Libuši. Kamilo, začínáte. Po přečtení některých školních výtvorů o slavné kněžně by se hodilo říci, není Libuš jako Libuš. Prosím. K jako Kamila. Nezačala jste dobře. Ve druhé části finále Markéta. L jako Lída. B jako Božena. Š jako Žárka. E jako Emil. Příliš brzy, 500 bodů máte. K jako Kamil. Ne, Kamila může napravit svou chybu. M jako Matěj. N jako Naďa. Ne. Je to napínavé v této části. Markéto. V jako Václav. Kamilo. T jako Tamara. Y jako Y. 300 budu mít. Pardon. Nic se nestalo. J jako Jirka. Taky ne. Markéto. Čas utíká. Z jako Zdena? Ne, Kamila. D jako David? Lepší. H jako Hana? Taky ne. Hezky to lovíte ta písmena, ale netrefujeme se. Markéta. N jako Norbert? Taky ne. Kamilo, opět vy. Ž jako Žaneta? Opravdu víte všechna možná písmena, všechny varianty. Markéto, co dál? F jako Franta? Určitě ne. Kamila? C jako Cyril? Konečně něco. Další písmeno.
P jako Petr. No. Dál. R jako Radek. Ano. A jako Alena. E jako Erika. Mhm. U jako ucho. Hádám. Chce hádat Markéta. Napínavá část. Kamilo, teď vy. Hádáte nebo ne? Nebudu hádat. Nebudete hádat, nejste si jistá. Dobře. Školáci o Libuši. Po přečtení některých školních výtvorů o slavné kněžně by se hodilo říci. Není Libuš jako Libuš. Markéta čte. Čtěte, prosím. Praotec Lech měl tím dceru Libuši? Ne. Nepřečetla jste to dobře. Kamilo, vy jste nechtěla hádat, pokračujte. O jako oko. Dobře. Ch jako chameleon. Mm-hmm. I jako Ivana. Ano. Y jako ano. Ypsilon. A ž jako řepa. Máte to tam, tajenku jste získala, škoda, Markéta přišla o body. Víte, kde jste udělala chybu. Správně zní tajenka, praotec Lech měl 3 dcery Libuše. Pokračujeme, máme už 50 vteřin. Školáci o Libuši, i z další poznámky je zřejmé, že u dětí se názor na slavnou kněžnu Libuši teprve formuje. Hádá Markéta, prosím, můžete. L jako Libuše, z jako Zdena. Ne, Kamila. A jako Adéla, E jako Erika, I jako Ivana, O jako oko, M jako Matěj, N jako Naďa, D jako David. Chyba, Markéta. B jako Barbora, F jako Fanfára, R jako Roman. Víc už toho bohužel neuhrajeme. Školáci u Libuši, to bylo to naše poslední téma, které jsme úplně nevytěžili a nevyčerpali. I z další poznámky je zřejmé, že u dětí se názor na slavnou kněžnu Libuši teprve formuje. Přečtu s dovolením, abychom měli jistotu. Libuše se nejvíce proslavila svými fanfárami. To jsem chtěl od vás, dámy, slyšet. Nedostali jsme se k tomu závěru. Markéta. Ve druhé části 600 bodů, Kamila 6100. Celkové výsledky hovoří ve prospěch Kamily, protože Markéta získala 4100 bodů a vítězkou téhle české tajenky se ve své premiéře stává Kamila 13500 bodů. Já vám musím pogratulovat. Krásný souboj a nakonec jste to zvládla. Teď už se pojďme věnovat mezihře. 5 polí, 3 ceny, 2x nic, zkouška na tu poslední hru o jackpot. Tak si to pojďme vychutat, i tuto část naší české tajenky. Mám zde cestovní tašku plnou oplatek a sladkostí, do soutěže věnovala značka Manner. Dále zde mám roční předplatné časopisu Týden a ještě tady je lvíček Kokum, interaktivní mazlíček reagující na 19 povelů. Věnovala společnost Microtrading AS. Asi vím, Kamčo, že byste chtěla toho lvíčka Kokuma, že jo, pro dcerušku. Hodil by se. No ale pojďte se trefit. Tak 5. 5? Ale ne. Lvíček byl na jedničce? Ne, na dvojce. Na trojce. Takže byl na 4 definitivně. Už to víme. Kamilo, my jdeme spolu do směnárny, ale Markéto, s vámi se musím rozloučit. Bojovala jste velmi dobře, skončila jste až ve finále, což je úctyhodné. Mám pro vás cenu útěchy, 4letní předplatné časopisu Sedmička, prosím. To je pro vás. Šťastnou cestu do Českých Budějovic. Věnujte se svým koníčkům a za půl roku nashledanou. Tak. Mějte se dobře. Děkuji, naschledanou. Před námi je směnárna a budeme hrát za chvilku o jackpot. Je mi to osobně velmi líto, ale z dnešní české tajenky zbývají už jenom minuty. Ale nebojte se, my si je beze zbytku vychutnáme a využijeme k tomu, aby Kamila získala nějakou tu cenu, nějaké ty peníze. Teď totiž máte tu možnost, že budete měnit body za peníze. Jsme totiž ve směnárně. Všichni ti, kteří pravidelně sledují českou tajenku, tak to samozřejmě poznávají. Ve směnárně vás čeká 10 soutěžních otázek. Na pokud možno správné odpovědi máte 100 vteřin. V každém slově, které hádáte, vidíte jedno písmeno a počet písmen
v těch slovech bude narůstat. A protože jste získala 13 500 bodů, tak... 1350 za jedno. Za jedno co? Slovo. Za jednu správnou odpověď. Ano, řekla jste to dobře, já s tím naprosto souhlasím. A také tou výhrou ve směnárně si tvoříte základ pro tu závěrečnou hru s jackpotem, tak ať získáte co nejvíc peněz. Kamilo, cítíte se dobře? Ano. Máte co pít? Mám. Dobře, tak můžeme se do toho pustit. Jste v dobrém rozpoložení? Ano. No tak ať to dobře dopadne. Začíná směnárna. Seknutí. Nevím. Dětí. Foukací nástroje. Dudy. Dechy. Dechy. Obecně řečeno. Trojka. Okázalost při oslavách. Pompa. Výborně. A máme tam první správnou odpověď. Socha bez hlavy. Torzo. Výborně. Pojďme na pětku. Nereálná představa. Nevím. Utopie. Určitě jste věděla. Otázka číslo 6. Žena v čele římské domácnosti. Žena v čele římské domácnosti. Taky nevím. Domina. Sedmička. Bezděčně. To víte. Ještě vám na dvě vteřiny. Bezděčně. Nevím. Mimoděk. Mimoděk. Otázka číslo 8. Cyklistický stánek. Nevím. Velodrom. Otázka 9. Domov Venuše. Taky nevím. Věstonice. Věstonická Venuše. A poslední 10. otázka 13 vteřin. Naučené slušné chování. Naučené slušné chování. 4 vteřiny. 3, 2, 1. Zdvořilost. Učíte to vaše děti, zdvořilost. Kamilo, 2 správné odpovědi a 2700 korun. Nejste na nule. Máme z čeho počítat, nebojte se. Před námi je závěrečná hra o jackpot. Jackpot rovných 20 000 korun. To je také to nejbohatší pole, které bych vám pochopitelně přál. Další, tedy druhé nejbohatší pole je výhra Kamily plus 50%. Dnes je to částka 4050 korun. Vaše výhra činí 2700. Výhra minus 50% je 1350 korun. A bankrot, to asi víte, nemusím představovat, nula, nic, šluz na brus, prach, hotovo, nazdar, hotovo, odchod. Kamilo, přemýšlejte. Opět ten magický okamžik. Vy vidíte výhry, vidíte, kde je bankrot, vidíte, kde je jackpot, my bohužel nevíme. Asi byste možná, pokud znáte Kamilu, nebo pokud k ní cítíte sympatie, byste řekli, Kamčo, dej tohle, anebo tam, tamhle to. Ono to nejde. Já také nevidím nic, ačkoliv bych rád napověděl, ale teď je to na vás. Tak za 3. Prosím, trojku. Jackpot! 20 000 korun! Když se daří, tak se daří. Máte to tam. Měla jste druhou variantu? Neměla. Jak jste přišla na tu trojku? Nevím, dala jsem jedničku, pětku, tak jsem dala trojku. Takže jste to vylučovací metodou, jste se k tomu dostala. Dobře, jednička, schválně, co tam bylo? Plus 50%, dvojka, bankrot, 4 výhra, 2,7 a minus 50%, 1350 korun pod číslem 5. Kamilo, končíme s radostí, s úsměvem na rtech. Máte v obálce v této 20 000 korun a máte za sebou první účinkování v tomto vašem cyklu České tajenky. Vy jste přišla, zvítězila a vyhrála jackpot. Co chcete víc? Přijdete příště? Přijdu. Já se na vás těším, obálku tady schovám. Gratuluju! Děkuju. Výborná hra, dařilo se vám. Mějte se hezky, naschledanou, těším se příště. S vámi se také loučím. Doufám, že pro vás byl jackpot to, že jste se dívali dnes na Českou tajenku. Dívejte se i příště. Jackpot tady bude, Kamila, já taky a pevně věřím, že společně se uvidíme. Mějte se výborně, děkujeme. Naschledanou. Kamilo, co chcete víc? Vy jste tady všechno úplně vykousla. Dopadlo to dobře.